A čau lidi, vítám vás do dalšího videa. V této epizodě Homer dostane MyPad. Co s ním podnik, na to se podíváme. Jdeme na to. Hlásíme se ze světové série, kde se chýlíme ke konci zápasu. Ano, baseball se stává alespoň lehce zábavným. Dokáže Homer Simpson, občerstvený noční můrou o tom, že se jako školák nenaučil písemku, prožít stávající sen na maximum a odpálit homerun? A světe div se, všichni jsme jídlo. A já jsem očividně ženatý s kotletou a jako děti máme stehínka. Co je to za blbost? A jsme zpět! Nadhazovač steroidový Santa hází míček a je to dlouhý odpal, který letí výš a výš, až do oblak. Míček rozbíjí oblohu a vpouští na stadion oceán. O, Simpsone, pěkně si tady pohráváš se s novou realitou. Zřízenci se snaží hřiště zakryt iglitem, ale ten se mění v Rejnoka, který je následně zabíjí. A my se vám ozveme po zprávách od kyslíku, který Homer potřebuje nutně k životu. Homere, střecha je děravá, do domu nám všude teče a na koberci nám rostou houby. Tati, všechny soudní obsílky, které si zakopal na zahradě, vyplavaly. Lepidlo na protézy. Zatímco si venku snil o Bohu ví čem, liák nám zničil celý dům. Marč, mám krizi a potřebuju být chvíli o samotě, abych mohl rozjímat. Kostel, vaše útočiště v moři problémů. Co je, Homere? Máš výraz, jaký jsem u tebe ještě neviděl. Místo obočí máš vlnovku jak Charlie Brown. Název epizody je odkazem na román Three Growth in Brooklyn. Žiju v násilném vztahu se svým životem. Neustále mě ubíjí, ale já jsem moc velký srab, abych ho opustil. Možná bych se mohl uchlastat k smrti. No, to nepůjde. Na chlast si vypěstoval odolnost. Páni, takhle zbořenýho jsem Homera ještě neviděl. Máš recht, potřebuje profesionální pomoc. Oh yeah, tady někdo potřebuje lokadafu. Život je tak vrtkavej. Člověk se válí v houpací síti a popíjí pivo a z ničeho nic sedí tady a popíjí pivo. Homere, tvá deprese je jako svěží led v mém pivním autě poslední pomoci. Ach jo, končím. Janet, Cheryl, dneska vás neodvezu. To snad ne. Mám šílený den. Nemůžete přimhouřit oko? Promiň, ale jediný, co můžu udělat, je předstírat, že tě hodím domů. Tak fajn, naskoč si na mou neviditelnou motorku. Ruce mi jde kolem pasu. Bam, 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 bam. Ale musíš mi přispět na benzín. A právě tady předstírání končí. Ovládání zavlažování. Co se děje? Jdeš s námi na školní benefici. Může můj den být ještě horší? Náš pes chytil tři ušnice. Psi je mít nemůžou. Tak proč vypadá takhle? Jistě víme jen to, že léčba bude stát $800. Dnes vybírání veřejných prostředků, protože naši seniori jsou skrblíci. Billy, máte hezké legíny? Jsou akurát roztrhaný. Tiché dražby nemám ráda, myslím, že podporují zeblování. Právě si to vyhnal nad katalogovou cenu, víš o tom, doufám. Na kostýmy si moc nepotrpím, ale to péro ve vlasech se mi líbí. A mně, jak se díky tobě můžu těšit z maličkostí. Dnes večer budeme zase sami. Ho, ho, zdravíčko, bledé tváře a rudé skvav. Všem vám děkuju, že jste opustili svá týpí. Skindre, ty lidi chtějí domů, mluvte normálně. Fajn, začneme tombolou. Přeskočíme věci, které nikdo nechce, jako jsou výkresy od vašich dětí nebo špagety od Van Houtenových. A dostáváme se k položce, po které všichni toužíte. MyPadu od Maplu. S ním můžu virtuálně šikanovat i v busu. Vzpomínáte, jaký drahoty jsem dělal s prvním mobilem? Koupila jsem tě lístek do tomboly, tati.
Tak to si vyhodila svý kapesný do záchodu, děvenko. Já nikdy nic nevyhraju. Tam, kde jsem, vždycky vyhraje nějakej neznámej blbec. A MyPad vyhrává? A je to tu. Homer Simpson. Na něj! Chci říct, juhu! Co bych tak řekl? Tohle byl nejhorší den mýho života. Třikrát sláva Homerovi. Minus jednou za blbý kecej. Tak fajn, co dál? Osvoboďte Tibet! Pusťte ho! Seděl už dost dlouho! Děkuji, smůla mě opustila! Toto je Homerova 13. tombola a první výhra. Očividně se na něj usmálo štěstí. Vítej, já jsem Steve Mops a zdravím tě ze záhrobí, příteli. Nechal jsem před tvým obchodem okousaný jabko, jako poctu géniovi. Produkt, který se ti dostal do ruky, je něco jako obří mobil, který neumí telefonovat. Tak moc je úžasný. Stiskni prosím ikonu odeslat, kterou se zavazuješ k nákupu všech našich produktů a že jich budeme vyrábět pořádnou hromadu. Stiskni. Stiskni. Co mám dělat? Stiskni. Ale já nechci. A nebo si chceš koupit něco od Hewlett Packard? Mačkám, mačkám, mačkám. Ano. Ano. Ty omalovánky pro dospělé ti nějak zvedly náladu, homie. Hehe, můžeš se na to dívat takhle nebo takhle, ať chceš nebo ne. A jsou na tom suprový hry, jako třeba ťukaná. Virtuální sešívačka, co dělá zvuk jako normální a nikdy jí nedojdou sponky, pokud nechceš. A tohle ti udělá parádního kníra ze 70. Já jsem Sonny Bono, pozor na ten strom. Který se vám líbí, paní? Tom Selleck, Rolly Fingers nebo panák Springles? Panák ze Springles měl vždycky nejlaskavější oči. Homer, ty se s tím hraješ za mými zády? Stiskni, stiskni, stiskni. Tady to je, Homer. Páni, když jsi v lokále sám, tak tě fakt cítím. Ale já tu nejsem sám. Zrovna facetimuju s Lenim. I při skoku s padákem jsem s přáteli. Musím textnout Karlovi. Kterou rukou si otevřeš padák? Ajaj, třeba je na to nějaká aplikace. Epizoda nám tu odkazuje hlavně na smrt Steve'a Jobse v roce 2011. Homer, dávej pozor! Schovej to, máme finanční kontrolu. Nasadím tupýho kníra a máme ho v kapse. Jsem fakt tupej. To je ten MyPad, který jste si zahrnul do výdajů. A stojím si za tím. Simpsony. Překladač. Odložte tu Edisonovu desku a hopte se z více díla bohulibého. Dej pryč ten MyPad a začni makat. Sorry, šéfe. Vaše výtky jsou vítané, své pracovní nasazení zdvojnásobím. Výtečně. Super. Děkuju. Pip, pip. Vaši zvířecí kamarádi za mřížemi. Hej, tati! Tati, koukni sem! Tati, podívej! Tati, ta žirafa zrovna rodí! Tati, koukni, chodím po zábradlí u lva! Tati, to žirafí mládě dělá první krůčky! Tati, chodím po rukách a ten lev mě chce sežrat! Mohli byste přestat řvát? Snažím se přes tortilovník zjistit, kde jsou nejlepší tortily. V jaký zemi je Mexiko? Tati, dávej pozor na své děti! Tak jo. To si dám jako spořič obrazovky. Ukous mi ruku! Dostal jsem tě! Ty jeden mrdavej! Homie, přečteš dneska Maggie před spaním pohádku ty? Drbej zajdu. Papírová kniha pro děti, jsme snad neandrtálci? V budoucnu budeš potřebovat jen tohle. Homie, zdá se, že dáváš všechna vejce do jednoho košíku. A co bych měl jako dělat? Mít na každý extra košík? Na tom něco je. Budu to muset vyškrtnout ze seznamu klišek, která říkám. Tak Maggie, najdeme si nějakou pěknou hru. Krastyho košer karneval, na slovíčko s nepřítelem, nespalte toast, útěch z vězení Lennyho Dykstry, pizzerie, těsto pro tlak sýr salám, těsto pro tlak sýr salám,
těsto, protlak, sýr, salám. Bavíš se, Maggie? Jak dlouho už hraju? Těsto, protlak, sýr, salám. Tak takhle se dělá pizza. A já si říkal, že děláme něco špatně. Těsto, protlak, sýr, salám. Těsto, protlak, sýr, salám. Protlak síra! Žbluňku, skoč pro pomoc. Homre, budete v pořádku, ale váš MyPad to má za sebou. Byl ještě z 88% nabitej. Tohle na svý práci nenávidím ze všeho nejvíc, rozhovory s šílenci. Marge mluví o MyPadu jako o dospělém Edge a Sketch. Který z vás ukazoval video dítěte na zubařském křesle? Jsi to ty? Jsi to ty? Jsi to ty? O bože, když jsem byl v temnotách, dal jsi mi světlo. Pak si ho vypnul vědouc, že jsem odmít nadstandardní záruku Maplu. Prosím, dopřej mi moudrost pochopit tvou zvrácenou mysl. A prosím, prosím, ať příště letí moje jojo vzhůru. Amen. Amen. Slyšeli jste to taky? Homre, homre, stá se zázrak. Nestahuj kalhoty, Flandersy. Neboj, ty stahuj jen, když jdu spát a pod peřinou. Pojď se na ten zázrak podívat. Povstal můj MyPad z mrtvých? Ne, je tam, kde si ho pohřbil. Přítel, tablet, baterka. Tady to je. Písmo svaté. To je tvůj zázrak? Strom? Koukni na mě. Měním sluneční svit na komplexní cukry. To je to. Podívej se blíže. Naděje? Není to jedna z těch náhod jako Ježíš na kříži nebo George Washington na jednodolarovce? Mně se líbí, že je ta zpráva psaná pryskyřicí a ne krví, jako u některých jiných podobných zázraků. Pesach! Takže mi Bůh jenom tak poslal zprávu na zahradu vedle houpací sítě? Jedno slovo psaný velkým písmem? Co se mi asi snaží říct, Flandersy? Nuže, dle mého mínění se ti ten nahoře snaží sdělit, že i když máš zrovna píchlou pneumatiku, tak ti půjčí rezervu, na který opatrně dojedeš k nejbližšímu servisu. Neolizuj zázrak! Fajn, ale tělo boží jíst můžu, protože to není trhlý. Zdá se, že se ti něco nesmyslného honí hlavou, Homre. Vočko, můžu si myslet, že to byla náhoda, nebo uvěřit, že z nebe se stoupila vyšší moc a tu smůlu z toho stromu vymačkala. Ale volím naději. Vočko, lahev nejlepšího piva. Tady to je, dav adekvátní. Na naději. Páni, v mý hospodě ještě nikdy nebyl nikdo šťastný a to jsem zkoušel i Vočkovi zmrzlinové dny, propadák. Ze všech božích darů, co známe, je dar naděje tím nejhodnotnějším. Promiňte, reverende, ale rád bych zde promluvil o něčem drobet důležitějším, a to o naději. Ale vždyť jsem, tak fajn, aspoň se můžu vyřádit na horském kole. Naděje je tu, lidi, a je skutečná, není jenom uvnitř domu páně, je i vně jeho domu. A to u mě. Pojďte a já vám ukážu lepkavou pravdu. Diamant naděje ve Springfieldu. Stopařka beznadějně zmizela. Naděje je všude kolem. A jak jsem sliboval, zde je ten zázrak. Židovská komunita, křesťanská komunita, ostatní. Co ostatní? Pletu si, co se tam píše? No tak si to vyhláskujem, jak nás to učila ta sociální pracovnice. Nadě Alfons, Díra Ela, Jouda Elektrika, naděje. Jako v Přístavu naděje, v tom filmu se Sandrou Bullock, ke kterému jsem napsala scénář. Hlásí se zpravodaj Ken Brockman. Přísahám, že zjistím, co je za tímhle takzvaným zázrakem, na co všechno dneska lidi neskočí. A nyní losování šťastných čísel. Tentokrát jistě vyhrajete. $100 pro toho, kdo mi řekne, jak to ve skutečnosti s tím takzvaným zázračným stromem je. Ty prachy si beru, ten strom je podvod.
Právě jsem dostal 100. Ten strom je skutečný. Co máte proti naději? Vsadím se, že jste jako dítě přišel o iluze. Vstup povolen pouze hercům. Hlásí se mladý zpravodaj Kenny Brocklestein. Zjišťuji, co zajímá děti. Pane Mišáku, proč od roku 33 nejsou vaše grotesky vůbec vtipné? Mám pauzu, mladé. A když mám pauzu, tak je myš mrtvá. Mišák byl chlap, měl žluté zuby a smradlavý dech. Má nevinnost zemřela v hradu z překlišky. Ten hrad je z překlišky, já! Čmeláčí muž se stěhuje na kanál 6. Adios, Osmo, neplatíš. Ajaj, má vlastního šimpanze. Signore Chongo! Ten mu je holka? Ale jen je rád ve spod. Hlasí se Ken Brockman z místa takzvaného Springfieldského zázraku. Otázka zní, je strom naděje zázrak? A odpověď je ne. Letěli jsme z dopravní helikoptéru kanálu 6 nepovoleně nízko a získali následující záběry. Jak vidíte, ze tmy se vyloupla nejasná postava. Došla ke stromu na zahradě Simpsonových a když obraz zastavíme a přiblížíme, vidíme ruku s lahví javorového syrupu, kterým píše na kmen stromu slovo naděje. Javorový syrup ze sámošky. Nebyl to žádný zázrak boží a žádná naděje neexistuje, vážení. Byl to jen záhadný muž, který maluje syrupem. Celou věc můžeme připsat na seznam Kentových uzavřených případů. Mohli byste dát správnou grafiku? Tak to radši vypněte. Celý to byla blamáž. Pálíme čepice! Naděje umřela, spalte lži! Díky bohu, že tu není žádný alkohol, jinak bych vlít do povětří. Holmí, nepůjdeš radši dovnitř? Už nevím, čemu mám věřit. Možná zavolám Satanovi. Máš tu 58? Satanovi nevolej. No tak ta zpráva není žádný zázrak. Nezáleží přece na syrupu božím nebo na nějakém počítačovém tabletu. Jde o to, že si ty sám pocítil skutečnou naději. Marč, až doteď jsem si myslel, že tví vlasy jsou jen modrá cukrová vata, ale teď vidím, že v nich máš i chytrý mozeček. Homi, ty tvoje potravinové příměry, pojďme dovnitř. Kdo myslíš, že to slovo na ten strom napsal? Nemám zdání, ale důležité je, že to udělal. Asi to byl někdo, kdo věděl, že ze všeho nejvíc potřebuju naději. Poslyš, ten tablet už vyšel v nové verzi. Ale já si tenhle pořídil před 3 měsíci. Jo, to já dělám běžně. A i tak jsem skončil tady jako tvůj šéf. S mým domů na Vánoce. Synek má narozeniny. Ne. Tak jo, tak je to všechno. Za mě to bylo trošku zdlouhavější, aspoň ta poslední část s těma potvoráčkama tady na konci, nebo co to vlastně mělo vůbec být, jestli byl Homer v sen, už teďka ani nevím. Za mě to bylo takový vedlejší a zbytečný, mohli víc protáhnout tu epizodu. Tak jo, jinak to bylo celkem fajn a od dalšího dílu čus.